Strana 12, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte je a proveďte zkoušky správnosti. Tak na ty zkoušky, abychom nezapomněli, a budeme počítat písemné dělení. Tak čím začneme? Začneme tím, že si zaškrtneme první číslici. Porovnáme si ji s dělitelem a 9 je větší než 5, takže mohu pokračovat. 9 děleno 5, to se rovná 1. 1 krát 5 rovná se 5. A kolik chybí do 9? 4. Napíši pěkně do sloupečku. Se píši číslici dalšího řádu. 48 děleno 5, to je 45. 9. 9. 9 krát 5, 45. A kolik chybí do 48? 3. Tak, pěkně ve sloupečku a teďka si dám pozor, abych to sepsal pěkně. 35, 37 děleno 5. Pardon, já už jsem uvažoval o nejbližším nižším násobku. Čísla 5, takže to je 35 rovná se 7, 7 krát 5, 35 a 2, chybí do 37. Sepisují 5 pěkně do sloupečku, 25 děleno 5, to je 5, 5 x 5, 25 a kolik chybí do 25? 0. A už jsem na konci, sepisuji jednotky, 6 děleno 5 rovná se 1, 1 x 5 rovná se 5 a kolik chybí do 6? 1, takže to je zbytek a já ho můžu třeba i napsat takhle do závorky. Ale pozor, zkoušky správnosti. Tak vynásobíme podíl dělitelem. 19 751 krát 5. Vezmu si pravítko. Trhnu a násobím. 5 x 1 rovná se 5, 5 x 5, 25, 5 napíšu, dvojku přičtu později, 5 x 7 rovná se 35 plus ty 2, 37, sedmičku napíšu, trojku přičtu později, 5 x 9, 45 a 3 rovná se 48. Osmičku napíšu, čtyřku přičtu později. 5 x 1, 5 plus 4 rovná se 9. Tak, ale to by ještě nebylo všechno. Já nesmím zapomenout na ten zbytek. No to nebudu psát pod sebe. To napíšu jenom takhle vedle, vedle sebe. Zbytek byl pouze 1, takže to je 98 700. 56, porovnám. Tady, ano, takže výsledek je shodný, takže já si myslím i bez kontroly řešení, že jsem počítal dobře. No a pro vás jsou zde další dva příklady, tak si vyberte jeden z nich, vemte si papír, přerušte video a vypočítejte a za chvíli si puste video znovu, abyste se podívali na správné řešení. pustíme se do kontroly. Tak, řešení. Já se podívám, 19751 zbytek 1 mám. Dobře, tak, další příklad. 32 197 děleno 6 rovná se 5366 zbytek 1. A pozor, tady to bylo bez zbytku 18750 děleno třemi rovná se 6250. Výborně, tak a mám tady pro vás připravené další tři příklady, takže buď si je vemte všechny, vypočítejte, nebo si vyberte jeden z nich, ale v každém případě aspoň jeden. No a zase přerušte video, vypočítejte a za chvíli si řekneme řešení. No, a jdeme na kontrolu. Tak, čtu příklady i s řešením. 257 984 děleno 6 rovná se 42 997, zbytek 2. 497 321 děleno 7 rovná se 71 045, zbytek 6. A pozor. 516 tisíc, 516 děleno čtyřmi rovná se 129 tisíc 129. Bezvadný, tak jak jste na tom? Posunuli jste se, zlepšili jste se, bezvadný, chválím za posun a zlepšení. No a kdo máte k dispozici učebnici Matýskova matematika pátý ročník, první díl, tak vidíte, že zde jsou další příklady, které můžete použít na vaše zlepšování v pamětném, vlastně nepamětném, ale písemném dělení.